Dobrý večer, vážený televizní diváku, můžete klidně ležet, nevyrušujte se, my vás stejně nevidíme, to my jenom tak děláme, my to umíme dělat, jakože vás vidíme, vy nás vidíte, my vás ne. Ale teď mě omluvte, mám tady malé řízení s Valdemarem. Já jsem se tě, Valdemar, mohl taky zeptat přímo v šatně, ale já jsem si to nechal tady až na veřejnost. Prosím tě, řekni mi jednu věc. Boholíš ty se někdy? Zatím jsem ještě o tom neuvažoval, ale je to možný. Prosím tě, kdyby k tomu došlo, zavolej mě. Já bych totiž strašně rád viděl, komu vlastně celý život fandím a tleskám. My tě, ty kluku, vidíme pořád jenom kousek. Dobře, tak no, já určitě zavolám, kdyby k tomu došlo. Můžu mít teď otázku já? Prosím. Hrál ty jsi někdy vodníka? No, abych pravdu řekl, jednou se o tom uvažoval, ovšem. Našli se tam lidi, kteří tvrdili, že jsem na starýho vodníka moc mladý a na mladýho moc starý. Takže z toho jsi. Ale víš, že ty seš na starýho vodníka dost starý? No, to jsi mě uklidnil, tak to ti teda děkuju. Tak prosím, starýho vodníka máme. Kdo bude hrát toho mladýho? No přece já. No vlastně, proč ne, když je to legrace. Přátelé, já jsem nedávno čet ve starých listech a našel jsem tam krásnou árii vodníka z Lucerny. Písničku tu budete jistě znát a zlidověla. Jenom kousek ji zaspívám. Haničko, dušičko, nekašli, aby mě u tebe nenašli. Ta zlidověla. Ovšem, našel jsem tam taky duet, který vůbec nikdy nebyl zveřejněný. A tak nám dovolte s Jiřím Sovákem, aby jsme ho uvedli. Teda kratičkej dialog v lesní tišině a posléze teda ten přenádherný duet, který bude mít v televizi premiéru. Ivane! Ivane, Ivane! Už zase do mlejna. Zase za Haničkou. Máš lidskou slabost. Porád vňukáš, kuňkáš. A oni tam zatím na tebe líko líčí. Pojď raději se mnou k zámečku do jezírka. Tam je tišina, klid a mír, tam nám bude dobře. Tam za vodou vrákosí, tam za vodou vrákosí, je ukrytý prám, je ukrytý prám. Tam za vodou vrákosí, tam za vodou vrákosí, tina je voda, tina je voda. Jak tu zemi záleží, jak tu zemi záleží, zda zatoužíš mít, zda zatoužíš mít. Ten prám, co mi náleží, ten prám, co mi náleží, a na něm se skrý, a na něm se skrýt, že slunce tam vzdáli, jen pro tebe září a pálí, a pálí do tváří, do tváří, jež zahoří, jež zahoří, tím víc, tím víc, tím víc. Tam za vodou vrákosí, je leknínů kraj. Tam
zábavou hrát.